si mohli přečíst, že má Abdus Salamov a za sebou 15 vítězství a jenom si připomeňme, že všechny byly KO, drtivá většina z nich navíc v prvním kole. Tak nejvíce byl v ringu 4 kola, což je opravdu málo. Jamil McClain určitě nebude chtít zakončit svou kariéru prohrou. Já myslím, že jeho kariéra se určitě trošku chýlí ke konci a nasvědčují tomu právě i ty prohry. No a vidíte sami. Tak takhle by nevypadal konec kariéry asi. To byl fofr. To čekal asi málo kdo. Jamil McClain rozhodně boxuje s takovou chutí, s jakou přicházel opět k ringu. Pěkný zadní hák. Zatím boxuje v pohodě, uvidíme. Ale má přehled, rozhodně těžší, ale je vidět, že má velmi rychlé údery a Abdus Salamov se mi zdá stále otřesený. Určitě vždy zajímavá konfrontace. Jednak pokud tam je větší věkový rozdíl, je tam i samozřejmě rozdíl v bilanci, protože to, že je Abdus Salamov dosud neporažený, ještě nemusí nic znamenat, protože samozřejmě nezápasil s žádnými významnými boxery. Naproti tomu Jamil McClain. Opět tam padají tvrdý údery. A znovu americký boxer. Taky Abdus Salamov se dokázal trefit a chce jít stále dopředu. Přestože byl před chviličkou počítaný, tak se tlačí a chce být aktivní. Teď se přiznám, že bych si nerad tipoval na vítěze, protože jak říkáš, v těžké váze rozhodují jednotlivé údery, takže... Tak já bych si asi teďka tipil na McClaina, ale to první kolo, je to opravdu... I když už byl Rus na zemi, není zatím nic rozhodnuto. Ale McClain opravdu boxuje s přehledem, takticky zatím i dobře, řekl bych. Navíc má výškovou převahu téměř 10 cm. Váhovou snad 20 kilo. To může samozřejmě znamenat také... Na to, že je první kolo, tak vidíme, že už jsou boxeři lehce unaveni. Přece jen dávají hodně síly do úderů a na super těžkou váhu těch úderů vypadá hodně. Divákům se duel líbí. Hlavně to boj, to je právě to, co diváci milují. Tak, není tu příliš taktiky, nějakého taktizování, kluci prostě do sebe jdou a... Viděli jsme superový první kolo. Já myslím, že především McClain překvapil svým výkonem. A tak určitě uvidíme, určitě ten knockoutový úder uvidíme teďka v smolném záběru, aspoň teda pevně doufám. Tady vidíme statistiky úderů. Přiznám se, že jsem čekal, že tempo bude udávat spíše ruský boxer. To jsem čekal já. Tak Rus si ani nesedá. To je taky málo kdy, jo. V profikách málo kdy, no. V amatérech v těžké váze. Ne? Tady vidíme krásný zadní úder přímo na bradu. Prošel mezi rukama. A od 120, 125 kilo těžkého boxera takovýto úder. Dá se říct, že se i divím, že se Abdus Salamov takhle rychle postavil a dokázal relativně v pohodě boxovat dál. Je to pravda, zejména ty údery na bradu jsou často knockoutové. Druhé kolo a aktivní Rus. Rus zvýšil tempo, přece. Tak on má co dohánět, on ztrácí po prvním kole 2 body. Myslím si, že chce trochu McClaina utahat, připadá. Protože samozřejmě, jakmile by McClain byl v pohodě a fyzicky v kondici, tak ve svých rukách má obrovskou sílu, navíc má velké zkušenosti, takže stále by tam hrozilo nebezpečí i toho knockoutu, takže Rus potřebuje boxovat ve vyšším tempu. Tak Abdus Salamov teď převzal aktivitu.
uvidíme, jak dlouho mu to vydrží a aby se právě trošičku i nevymlátil zbytečně v úvodu kola. Pak mu nechyběly síly. Tady jsou opravdu vidět i zkušenosti amerického boxera. Správně se točí především za přední ruku. Teď byl možná lehce otřesen. A ruský boxer se to snaží využít. Tam pár úderů prošlo. Oh. Ale McLean je velice nebezpečný. Určitě ale velmi pěkný předzápas, velmi kvalitní a to vypadalo spíše na zranění nohy, mi připadalo. Ono to často bývá po přesném úderu, jo, že člověk nebo boxer, hotovo. Druhé kolo, tak to je škoda. Tak zase Abdusalamov nezůstal v ringu příliš dlouho. Což po tom prvním kole, teda, kdy se podporoučil na zem. A vidíme, že je otřesený McLean. Teď by mě ještě teda zajímal ten zpomalený záběr, jestli to je nějaký zranění nohy, ale spíš ne, spíš to... Vypadalo to otřesení. No, spíš to bude opravdu po úderu. McLean se tam, tuším, chystal trochu do útoku a možná to byl nějaký vstřícný úder. Přiznám se, že jsem trochu přál McLeanovi, nemyslím ani vítězství, ale samozřejmě... Rozhodně víc kol. No. Samozřejmě. Tak ono i kvůli našemu přenosu to asi není úplně ideální. U televizních obrazovek. A tady je hezký, že sportovně se kluci pozdraví, včetně trenérů, gratulace, všechno v pohodě. Jsem zvědavý na ten záběr, pojďme do něj. Tak publikum je spokojeno s výsledkem, není divu. Po tom prvním kole to takhle ukončit ve druhém. Smekám. Tohle ale Abdusalamov zkušenosti v ringu příliš nezíská zase. Tak on je nepotřebuje, když to bude všechno končit takhle rychle, tak je ani nepotřebuje, no. Takže to máme nějakých 25 kol. Je to tak, 25 kol začím ve své profesionální kariéře. To jsou prakticky dva titulové zápasy, tak. To já jich mám snad 10x víc, mám ten pocit. Můžu se podívat na statistiky. No jo, ještě víc, mám jich 324 odboxovaných. No. Takže ruský boxer dobil Ameriku, se dá říct, získal pás. McLean takhle brzo ještě jim neprohrál v kariéře. Kecám. Druhý svůj zápas prohrál KO v prvním kole, ale to bylo v roce 95. Ten je ruská radost, tak... Tak tady jsou vidět i spokojený tváře, oni si museli všichni hrozně oddychnout po tom prvním kole. To určitě. Diváci v moskevské hale asi zas tak nelitují, protože přece jen si přáli vítězství svého boxera. Abdusalamov na mě působí velice, velice sympaticky, usmívavý, takový správný pořízek. A uvidíme, jak bude pokračovat. Žádný frajírek. No, pojďme se podívat, jak dlouho boxuje. Boxuje od roku 2008. To znamená 4 roky, i když už teda není nejmladší 31, ale to je... Byl velmi nenápadný úder z té pravé ruky, který ale přesně trefil bradu. To byla přední ruka. Jen taková, mně to přišla úplně ale... Velmi krátký, Nenápadná škrtla bradu. A právě tím, že McLean se navíc... Šel dopředu, byl to krok. Ale asi tam bude opravdu veliká rána v té přední pravé ruce Abdusalamova, protože to nebyl z mého pohledu žádný KO úder, ale tady vidíme, jak to s McLeanem zamávalo. To není boxer, který by se jen tak odporoučil na zem a který by jen tak vzdával zápas. I prostě po tom zápase bylo vidět, že nijak neprotestoval tady
s tímhle ukončením předčasným? No, už ve chvíli, kdy Abdusalamov oslavoval, tak teprve tak jakoby dokulhával, stále otřesen k okraji ringu, takže Abdusalamov vítězí, no a uvidíme, co nám nabídne moskevská režie.